a jsem měl rád louko. A jsem měl rád louko. Dlužíš mi 13 hodin mýho života. Vojto, běž do prdele. Do prdele. 1005. Už žádnej další. Další. Já jsem to měl dohrát a jsem v kanále. Ne! Už jsem byl jeden jump od toho posraného konce. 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 A jsem měl rád louko. Ne! Pane panále! Ne! Pane panále! A jsem měl rád louko.